Ahoj, ahoj. Vítejte na akci, která se jmenuje PF Fest aneb Škola na ulici. Jsme tady proto, abychom vám dokázali, že studenti Pedagogické fakulty UJEB neumí jen tak ledasco a aby také vám dokázali, že naše fakulta nás podporuje v tom, v čem jsme dobří a proto nás tady máte. Dnešní akci spustili už v 9 hodin ráno studenti katedry preprimárního a primárního vzdělávání programem pro mateřské školy. U stánku katedry výtvarné kultury jste si mohli vyzkoušet například airbrush, vytvořit si vlastní placku, nebo si zkusit jedinečný street art, nespoutané obrazy. O kousek dál si katedra matematiky pro vás připravila hry a hlavolamy, ze kterých se vám totálně zatočila hlava. Vedle katedry matematiky je katedra psychologie. Tam jste si mohli vyzkoušet, že není vždy úplně jednoduché ovládat svoje vlastní tělo, a to na různých psychomotorických hrách. Řeknu jen tak například padák nebo mini šlapadlo. What's up, buddy? Všemožné anglické kvízy a hry. Ty jste mohli najít ve stánku anglistiky. Jako každý předmět, i čeština se dá podat naprosto ujetou formou. Stánek bohemistiky stál rozhodně za to. Pokud rádi chodíte na nákup, katedra výchov uměním vám dodá super nákupní tašku s vaším vlastním potiskem. Katedra tělesné výchovy a sportu si pro vás připravila mini orientační běh, slackliny, mini bouldrovací kámen, a tam se vážně nepodívám, měření tuku a složení těla. Nikdy. Pokud jste absolvovali všechno tohle, skákání, lezení, stříkání, čtení, psaní, hádání, hraní, mohli jste taky vyhrát lístky na Majáles 2013. Tuhle akci nebylo jenom vidět, ale rozhodně i slyšet. Na pódiu v Ústeckém atriu vystoupila kapela No Discipline, byl tady workshop Jana Hovorky, beatbox letěl Ústím. Mohli jsme taky vidět komorní vokální se skupení Nona a rozhodně zpěváka Davida Dejla. Nic nemám. Pořád nic nemám. Já vás rozhodně nedostanu. Na PF Festu vás ale dostal student výtvarky Tom Jasper, iluzionista, jak se patří. Vidíte, říká se nám, že to bude pecka.